Původně jsem si myslel, že vás přivítám až z absolutních Benátek, ale bohužel se stalo to, že už hodinu čekáme v salonku na to, až odletíme. Už čekáme 2 hodiny a teď nám řekli, že čekáme další 2 hodiny na informace. To znamená, že to bude velmi zajímavý. Já mám už, Ondro, kolikátej panák? Aspoň osmej! Došla flaška, takže jsem to chtěl. Jo, tak my už to počítáme, ne na skleničky. Pane bože. Pane bože. Tak jsme tu od 10. Kladno to strávil tamhle. A tamhle je recepce. A jak jim říkáš? Holky z baru. to jsou holky na baru. Kámo, s tím nemůžeš jít. Co se tady udělat kamarádky, pojďme. Kámo, co tam máš? Jdeme. Hele, kdybyste mě nechali projít tady s tím, ale bude to průšvih, kdyby jsem takhle tady prošel. Budu dělat jakoby nic, jako když jsme kamarádi. Já už sem nebudu nikdy moc, nikdy. Tak jo, byli jsme tu od 10, teďka je 17:30 a konečně jdeme na to šílený letadlo. Kladné úplně vylitej. Já mám suchý únor a držel jsem to. Takže jsme právě přišli na gate a tady stojí třeba 150 lidí, vole. Kristýna Hrdličková, pardon, je tady Kristýna Hrdličková? Tak Kristýna tu je. Ale není tu sama, viď? Je tady s panem přítelem a ten se moc netvářil, že vyvoláváme její jméno. No jo. Poukaz na občasovní refreshment. 115 korun. Poukaz za zpožděný letu. Drží mi palce a letí dnes díky Etno. Hele, kámo, nám nic nedali, vole. Chtěli vidět, s kým nelítat, tak je to právě tady EasyJet, no. A není vidět ani hovno. Tam je záchod. Kámo, tobě to jde takhle líp? Co? Tobě to jde takhle líp na tom záchodě s tou hudbou, jo? Jo, kámo. Dobrý. Každý má nějakou úchylku. Tak s Androu jsme přišli do první restaurace, kam nás to zavedlo a já jsem vzal i hnuso, pivo. I hnuso a pizza, quarto formaggi. No počkej, já hlavně nevím, co jsem si dal za pizzu. Jo, the best one. Já jsem řekl the best one beer and the best one pizza. The best one cola. A tak nám výlet konečně začal. Po The Best One večeři jsme vyrazili na obhlídky nočních Benátek. Dali jsme tomu jenom chvilku, protože nás, hlavně mě, cesta zmohla. A tak jsme brzo vstali a užili si první hodinu města bez lidí. Jsem objevil nejromantičtější místo, podívejte se, tady lavička, tady takhle nikde nikdo, stromy. Já jsem tady, pane bože. No jo, fotili jsme jako blázni. Benátky jsou super, hlavně jak tady nikdo není prostě, to je úplně sami, to je úplně na... Jo, fakt. Bomba. Pardon. Jak jsi zlobinal, prosím to? Řekni to. Ten dekagramos. Udělali jsme si výlet lodí na ostrov Burano. To je takovej Instagram Island hodinu od Benátek. No, hezký tady. Dobrý den, pane. Dobrý. Co vy tady? Stej, tak stojím. I'm just waiting for my day to come. And I've been gone. Mazec. Každý barák jiná barva. Kladno, prosciutto, mi scusi.
Ondro, ale všimni si, že jsou tady všichni buďto důchodci, anebo páru. Někteří by si mohli myslet, že jsme třeba v nějakém paláci. Kde jsme, Ondro? Jsme ve špitále. Nemocnici, ano. To je skvělý, ne? Že tady se mají bránu, víš, jakože. A že to hlavně nechají. To je skvělý teda. Tyčka, no ale... Oni se tady kopou prostě u katedrály. Jedna z mála vyhlídek zdarma je v hodně zvláštním obchoďáku u mostu Ponte di Rialto, kam se ale musíte na konkrétní hodinu zarezervovat. Benátky se dají hezky projet v noci vaporetem s číslem 1. Jaká byla kontrola? Ty prolezneš dutiny ústní, viď? Já jsem pípal úplně všude. Tak každopádně tohle jsme se nechali nakonec. Wow. Ondra náhodou našel na Wikipedii, že tady to má napíle náměstí, tak jsme si řekli, tak poslední hodiny to strávíme tady. Jsem zbytečně moc střízlivý, takže... Vino, Vero. Nehouba? Jo. Pravá benátská pohoda, prostě. Domácí prostředí, samý místňáci, losůsek, prošutko, aperol, viď, Beatles. Co chceš víc? Čau, goodbye. Takhle se tady kupují matrace, kámo. Tak tohle místo, 2-4-2, musíte navštívit všichni. Mi scusi! Bella, bellissima! Mi scusi! Buongiorno! Jsme prdeli, nemůžeme jít!